Pokračuju v GTAčku a zjistil jsem nějaký nový věci a na něco jsem taky přišel. Už jde hudba. A hudba mi nešla, nebo ty rádia, tady v tom menu nevím, jestli to nešlo, asi taky ne. A jak jsem to updateoval a všelijak s tím šašil, tak se mi prostě jenom snížilo nastavení hlasitosti na nula u té hudby. Zvuky zůstaly, vůbec nevím proč. A proto to nešlo, takže normálně rádia jdou. Takže to je dobrý. Druhá věc je, že jsem zjistil, nebo jsem si vlastně vzpomněl, že když jsem hrál tu jedničku, tak abych se dostal do další části, tak já jsem musel, myslím, nazbírat 3 miliony peněz. Nebo 5 milionů, teď nevím. No a já, když si to vždycky sejfuju za 50 tisíc. No tak jako ono, zase k těm milionům. No jako když vydělám 70 tisíc a utratím 50, tak se tam leze blbě. Takže já budu muset šetřit. A další věc je, že tady ty ukazatele, jak jsem říkal, vlevo nahoře, vpravo nahoře, se dají nastavit v tom widescreen fixu, co mi udělá obraz na celou obrazovku. Takže si to můžu i vypnout, kdybych to teď chtěl, ale já už to chci takhle. A potom jsem ještě zjistil, že já jsem se sem asi někdy dostal. I když jsem předtím vůbec neznám tamhle ty vědátory a vidláky. Ale viděl jsem nějaký obrázek z nějakého ještě dalšího města a tam jsou nějaký znaky, který zase znám. Takže já jsem se asi musel dostat dál nějakým zázračným způsobem, nevím jak. Ale nepamatuji si to jenom. Takže. Já musím jet teda na ty zajbacáky. Teďka s tím rádiom mi to třeba půjde. Ale já jsem tady došel do nějaký slepý uličky a nějak mi to tady nejde. Protože nemůžu najít tu ulici. Jo, počkat, ještě něco jsem zjistil. Že ten widescreen fix umí tady si zapnout zoom. Nebo použít. Takže tímhletím způsobem bych se mohl podívat tam dole, jak hledám ten vstup, který nemůžu najít. A teď to nedostanu zpátky. No, takhle. Je to klávesa plus minus. Ale ne na numerickém bloku, ale normální. A ještě to musím mít přepnutý na anglickou klávesnici, jinak to jde jenom minus. A ještě tenhle ten fix má možnost ukládat si hru, kdy chci, tím by to šlo očítovat. Když máš mu F5, to jsem ještě neskoušel a moc se mi to zkoušet nechce úplně takhle čítovat. Já si to chci dohrát úplně normálně, takže zatím se k tomu nebudu uchylovat. Pak jsem si ještě o tom čet a zjistil jsem, že to neumí běžet na 60 fps. No, když se to tam nastaví, tak pak ta hra běží dvakrát tak rychlejš, takže tohle je nějakých 30 nebo něco takového, nebo ještě méně. Což je teda škoda, no. No a teďka by mě zajímalo, který telefon. A tady mám tři telefony. Jeden je hledání toho vchodu, nebo odbouchnutí toho vchodu, to vím, jak se má udělat, ale tam jsou na mě naštvaný hrozně, to se nedá. Hlavně, když tam mají plamenomety. Pak je hledání toho vchodu do té věštírny, nebo to je věštírna. Jsou to vědátoři, ne věštci. Takže tam. No a potom to třetí nevím. Zkusíme zelený ještě. Já jsem, myslím, zkoušel červený, že jo. Zkusím zelený, to přece musí nějak jít. Když ten je nejjednodušší. A kolik mám násobič? Násobič mám krát 5. To je to červený asi. Já vím, jak bych mohl sehnat prachy a ještě zkusit, jestli opravdu stačí 3 miliony nebo víc. Ten tank u těch vidláků bych si mohl vzít. Tím nabrat nějaký body. Science fiction. No to je... To je zrovna... Tohle má být nejlehčí ten, jo. Úkol. To je přece nějaká blbost. Ukrást. Tohle to veselé ukradnu, ale já se tam těžko dostanu. A to nechápu. Jak to tady myslej.
Ježiš, nesmíte se na mě naštvat. Jsem na vašem teritoriu. Sakra, sakra, já jsem trefil někoho jinýho. No dobrý, zahodím to rychle. Tak, teďka vemu výbušniny. Je hezký. Zaparkuj to v klonovacím centru, na konci klonovacího centra. Já to neudělám. Kdybych si vzal tank, tady někde je. Tím tam zajel, rozstřelil to, pak se vrátil sem. To je strašně komplikovaný, to přece není možný. Se odsaď ani nedostanu, jak tak na to koukám. Ještě to tady vlátím. No, já už vím, kudy se tam, kam, jak se tam mám dostat. Jenže je to tam zavřený. Já tam potřebuji zaparkovat auto, odprásknout ho. A nebo tam odprásknout bombu v autě. Abych to odevřel a pak tam teprv můžu. To se nedá. A nebo teďka. Já už vím. Dobře, chtěli jste to? Tak dobře, mě to jedno. Já to dokončím. Potřebuji udělat radikální věc. No, to bude zrovna ne. Ale domov. Zaparkuju si doma. Zloděj. Tak a máš to. Je z něj nevypadly žádný prachy. Tak vezmu si, oni ho jdou oživovat. Tak já musím teďka... Myslím si, že musím vyvraždit zajbacáky, že jo? Aby mě měli rádi vědci. To je blbý. Ale jinak to asi nepůjde. Tenhle ten život nahoře mě tady rozčiluje, já ho chci. Žádný normální auto tady není. Tady to mi dejte. Tak. Takže bohužel jdu zabít zajbacáky. To je jediná možnost. Vím, že jsme dlouho spolupracovali, máte mě rádi, ale bohužel kšeft je kšeft. Tak kde pak jste? Jste vy? Jste to vy. Tak já se tady připravím. Auto, nevím, jestli mi to bude úplně stačit. Ty náboje. Čekaj, tady chodíte hezky v řadě. Tak. Jsou ještě hodný? Ještě jsou hodný? Jo. A ty vědátoři už mě začínají mít rádi. Stačí, aby byli neutrální. Jo, už to vypadá dobře. Tak, a už jsou neutrální. Všichni jsou neutrální teď. Dobře, a jdeme na to. Úplně jednoduchý. Počkáte, musím tady to auto si vzít. Dojedu si pro tu výbušninu. Krásně si to tam zaparkuju, vyřeším to. Hotovo, úplně jednoduchá mise, ne zelená. No, akorát tady musím víc pracovat s tou reputací, no. Teďka budou otravovat akorát policajti asi, protože já než tam dojedu. Čekal bych teda, že takováhle mise bude takhle komplikovaná. No, no to není komplikovaný, ale je to komplikovaný. Na silnici.
Ježiši, sem jezdím furt. Už jsem byl 100krát aspoň. Nepojedu přes koleje tentokrát. Já vím, že se stane, že mě přejede ten vlak. Budou skákat pod kola. Oni skáčou pod kola i policajtům. No, teďka tam ještě dojet nějak v celku, no. Tak tohle je zacpaný pruh celý. Všude volno, jenom v mým pruhu je bordel. Tak teďka se nemusím bát, všude je mír. Protisměr. Ježiši, vezu tady důležitý věc, vypadněte. Čekaj, jedu moc doprava. Co to je? Hele, tady nějaká zeď. Policajti! Přes kterou mám určitě jít a někam se dostat. Zajímavý. No, tak už jsem v nepřátelském území. Třeba nějakou širší silnici, co to je tohleto? No, konečně. Doufám, ta mise, není to, jo, je to ono. Nevytočím, no, samozřejmě o centimetr, teď se tady všichni nacpou. Tak, teď jsem oběd tudy. Jestli tady někoho omylem přejedu a oni začnou po mně jít, to se mi klidně stane. No, tohle to potřebuji odprásknout. Ale ne tímhle. Si to tady takhle připravím. No, to by mě stejně oddělali hned, jak by šli po mně, oni tady mají plamenomety. Tak, teďka tam potřebuji šoupnout nějaký cizí auto, to odprásknu, ono to bouchne. Oni si toho nevšimnou, doufám. Hluchý. To je strašný. No a teď se lekne celá ulice. Do jednoho šťouchnu trošku. Precizní práce tohle musí být. Patrně. By mohlo stačit. Tak, teďka to trošku oddělám. Jděte všichni pryč. Jděte pryč a on leze do toho. Co ty tam? Vypadni. Tě to zabije a svedete to na mě pak. To jsou idioti. No dá se tady s nima pracovat. No, konečně. Ježíš, to je blbec. Ne, nenaštval se, je to dobrý. Rychle nasednout a jedu. Tak, tady už jsem nebyl. Dobře, zaparkuj to tam. Co děláš? Blbec. Byl hodnej. Hodnej, nebo mě. Nečekej, takže já to aktivuju, utíkám a zdrhám, nečekám. Aha, ježiši mará. Co se to děje, sakra? Tak to byl masakr, celá budova srovnaná se zemí. 30 000. Double damage, životnost, trošku mě to ožehlo asi. A hele, Electrogun. Funguje. To asi funguje jenom, když je poblíž nějaký člověk. Co je tady nahoře? Nic tam není. No tak teď bych si to chtěl uložit, jenže já si to nemůžu uložit, jo? Protože jsem dělal 20 000 a prodělal bych pade. No a teďka už nemůžu k zajbacu. Můžu si tam vzít zelený telefon, ale tady si můžu vzít taky zelený. Takže já půjdu sem ke žluťákům si vzít zelený telefon, ať si zkusím něco jiného. Takže podle mě u zajbacu už nebudou. Sice si je jako brát můžu. Už nebudou k dispozici určitě. Zase ne, nemůžu si to ukládat po každý misi. Tady máme zelený od žlutej.
No, tady se mi líbí to vybavení, že tady mají raketomety konečně. Ale přechod pro chodce by tady taky mohli mít. Tak jenom jeden. Fake truce, to mi něco říká, to jsem asi už někdy dělal. Zajbatsu a vidláci chtějí mírový setkání. Za co neuděláme na ním experiment. Já autobus svemu a pak mi řekne víc, jasně, tak to už jsem dělal a zklamal jsem, takže asi zklamu znova, sakra. Autobus, ten je tady dole. Ale vidláci mě nemají rádi, to je blbý. Potřebuji, aby mě měli rádi a to potřebuji zabít žluťáky, do prčic. A nebo když zabiju zajbacáky, tak se taky vynulujou. Asi ne, co? A předtím byli všichni krásně na nule, neutrální. To zkusím. No. Pár zajbacáků sejmu, uvidím, jestli to něco změní. Teď to nedrží stopu na té hlíně. Zajbacáci, jste tady, dobrý. Tak, musím na bacha, abych je úplně, jo. Úplně nenaštval. Ještě to dobrý. Už to dobrý není a nepomohlo to. Tak to je blbý, já musím zabíjet žluťáky, sakra. Takže když budu zabíjet žluťáky. Prčic. Situace tohleto. Tak já musím zabít nějaký žluťáky, když jsem si od nich teďka vzal misi. Doufám, že jim to nebude vadit moc. Trošku je tady jenom při zabiju. Kreste. Kolik mám nábojů? 18 ještě, žluťáci, ano. Kam až zasahujete? Tady vystoupím. Žluťáci jsou blbí, ty mají plamenomety. Jo, je to dobrý, už to stačí. A jedeme. Tak, vidláci už mě nebudou napadat. Tak, můžu pokračovat. Je to zelená mise, takže by to mělo být v klidu zase. Jenom se musí pracovat s tou reputací, no, nebo respektem. Ty policajti se mi tady moc nelíbějí, omylem někoho zajedu a hned půjdu po mně. Počkat, už to mám točit. Takže žluťáci mě nemají rádi, to znamená, že musím se pomstit trochu na vidlácích, ale jen co tam odvedu svoji práci. Tak, budeme nastupovat. Teď se myslím vyzvednu dvě dávky vidláků. Si ještě pamatuju. Nemusím to úplně ničit. První dávka. Nastupují oknama. Čekáte, asi tam mám ještě armor. Tak. Tak, tady je druhá dávka. Někde. Kam? Zajbacu, jo. Do zajbacu village. Jo, zajbacu jsou neutrální, takže v pohodě. Takže teďka by to mělo být v klidku. Jo, tady házeli ty molotovy, ještě že už tady nejsou. Mě odpráskli. To je nějaký výjezd. Ne,
nemají značení vůbec. Nahoru, nahoru. Tady vyjedu s tou mojí tratí, kde jezdím furt, tady už mám vyjetý koleje. No a jedeme na jistotu. Nebo teda nevím, co se tam stane. Hezký to asi nebude. Tam dole někdo střílel. To mi nelíbilo. Tak, vyzvedneme pár lidiček. Do jednoho autobusu vidláky a zajbaca. Promiň. Vidlacáky. A neudělal jsem to už, že jsem je někde zavřel v nějakém autobusu, oni se tam zmlátili. A... pak jsem si to třeba nesej. Tak nemluvte s vidlákama, jim řekl, nebo co? Jo, ještě další zajbacáky. Tady ten neutrální stav je sice jako dobrý, ale furt se bojím, že omlem přejedu jednoho zajbacáka a oni po mně začnou jít. Takže jako já bych chtěl být radši trošku v pusu, ale jsem rád i za tohle. Mám všechno. Bych si mohl ještě vzít nějaký náboje. Splet jsem si tlačítko. Nastupovat. Zímení. Tak, co teď? Ježišmaré, oni chtějí, abych jel k těm. No, to je blbý, no. K vědcům. Takže já musím teďka vymasakrovat, zase udělat si pauzu. Zmasakrovat vidláky. To by mě vědci měli rádi. A nebo... já to furt nevím, sakra. Počkat, vědce zabiju. Ne, vědce jsem ne... když se bijím zajbacáky... já nevím, kdo má koho rád a nemá. Rozhodně musím pryč moc. Jsem zabíjel teďka zajbacáky, že jo? A to je ty zvyšují reputaci u vidláků. Takže já potřebuji zabíjet vidláky, abych zvýšil vědátory. Já si tady takhle zaparkuju, nenápadně, tady to vypadá bezpečně. Nepřejďte mě, prosím vás. Tak, odskočím si tady sejmout pár vidlistů. A tudy ne. Tak na moje oblíbené vraždící místo. Sakra, jsem říkal, na rychlejší auta. Tady. Ale pro jistotu se natočím správným směrem. Potřebuji změnit reputaci, hoši. Asi jsem se splet. No to má rád zajbací, a co ty žlutáci? Ty nic, do prčic. Žlutáci nic? Tak to byla chyba. Promiňte, já jsem se splet. Jedu pryč. Jako bych tady nebyl. Než si jenom vemu nějaký zbraně. Takže když zabijím vidláky, tak zajbacu má radost. Když zabijím zajbacu, tak vidláci mají asi... to je blbost, tak já musím to takhle jinak, jo, že jako, že zabijím zajbacu, tak vědátoři mají radost. Jo. Tak zabijeme zajbacu, což je na druhou stranu dobře, protože teď mají zajbacu rádi, takže je můžu trošku víc přizabít. Tady tentokrát nepojedu. Já vím, že jsem mohl je trošku autobusem, abych se pak nemusel tolik vracet, ale do akce autobus radši brát nebudu. Nebyli to už tady, tady taky. Máte zbraně? Máte? Vy jste zajbacáci. Si s váma popovídám trošku.
No, a už je to dobrý. To by stačilo. Jedno ošáhnutí a ty žlutáci už jsou v pohodě. Takže skočím si pro autobák. A jedeme vyzvednout nějaký jedce. Možná jsem na ně mohl šáhnout dvakrát, aby když na někoho přizajedu, tak by hned po mně nešli, ale to vládnu snad. Ne, jdu, jsem nechtěl zajet. Radši nechci blbnout. Kdybych jel, skočil a nic by se nestalo, ale radši nebudu riskovat, když mám takovou důležitou misi. No, vidláci mě nemají rádi, takže jsou daleko, to mě nevadí. Policajti, ty se mi nelíbějí, ty mě nemají rádi nikdy. Už jsem na území žluťáků. Musím až k ním, jo. Jezdit tě tady tou kraxnou. Oni můžou vylíst ven, aby tady krásně nastoupili. Chci se tady někde zaseknout. Ježiš, co to bylo? To nacuclo. Vypadni z autobusu a klonové se o to postarají. No to už jsem jednou udělal. Job complete. 30 litrů. Machine gun. Tak, takže zase na nějaký žlutej. Asi nevystačí reputace. Ukažte, jak to, nebo počkat, tady už zelený asi nebudou u těch žlutejch. Zelený telefony. Pust se ty šipko. Aha, ona se nepustí, protože už tady žádný, no jasně. Tak já musím k zajbacu, no. Tam asi taky nebude už žádný zelený. Uvidíme. Takže žluťáci už nemají zelený telefon. Tak mám prachu a 2,5 melounů. Pokud by do dalšího levelu stačilo 3 melouny, bych nějak už mohl. A dohromady. Kdybych se projel tankem třeba. Mám násobič 7. Vypadně té kurňá. Takže podívám se tady, jak je to tady s těma telefonama. Tím to nevypadá nějak dobře. To ukazuje nahoru. To bude ten jediný blbej telefon, který je k ničemu. Vlastně. No, takže já tady bez té reputace teďka nemám žádnou misi. Takže koho zabijeme? Pokud zabiju zajbacáky, že bych šel ke žluťáku. Asi jo, když jsem tady. Tak ale půjdu někam do bezpečí. Nebudu je vraždit tady uprostřed města. Nepotřebuje dovraždit až do takové reputace, až ty vědátoři budou mít radost do žluta. Když nevidíš, že tady manévruju. Hezky jsem je rozjel sice, to jo, ale nestačí to, já si radši mám nějaký rychlejší auto. S tímhle si sice dobře rozjíždí, že je široký. Jako rozjíždějí lidi. Dobře se potom utíká. No. Je lepší je střílet. Má větší účinek. Ale už je to dobrý. Dokonce jsou ještě furt negativní. Teda jako neutrální, teda jsem chtěl říct. Takže jedu ke žluťákům, doufám, že tam mají žlutý telefon. To je za auto tohleto. Řve hrozně. A už ne, když to vytočí. Přeřadí a už je to v klidu.
se podívat, co to je za auto. Eddie. Okay, Eddie. Tak, už vidím žlutý telefon. A už jsem dělal dvě mise, ještě jsem si to neuložil, takže nesmím to zmrvit. Tak jsi měl vzít někde nějaký klíč. To není žlutý telefon. Jo, počkat, ten je zatím. Tady zatím. Jo, ten je vevnitř asi. Dobře. Nebo tady jenom červený. Ne, ten je venku už, vy. Přes ručku otočím sem a tady to je. Ještě si to tady vybrakuju. Shingan 65. Dva telefony dokonce. A ty už budou těžší. Labrat's plan. Zase mi dá kámoše. Navrhuje zajbacu populaci je na vzestupu. Navštiv jejich vesnici a zredukuj jejich počet. Jo, to už jsem taky dělal. Takže zajbacáky chtějí zabíjet. No hele. Děláme to tentokrát tak, že si to odpracujete vy. Já vím, že jste neschopný. Takže to bude moje smrt. Ale stejně to chci zkusit. Potřebujeme na to limuzínu. Nepůjdeme přece pěšky. Ne, nepojede. Ne, v zatáčce je to bezpečný, tady musí auta brzdit. Se nebojíme. Zredukovat populaci, ať mi nenapsali ani okolik. Je tady nějaká limuzína? Ne. Já nevím, jak si tohle to představuju, jako... Jak je tam mám dostat bez limuzíny? Mám už jezdit s limuzínou? Ale já běžím stejně rychle, jako oni jedou. Tak limuzíno, kde seš nějaká? Jste jasně neobjeví. Jsem od té doby, co jsem tam blbnul s tím zmrzlinákem, tak jsem ho neviděl. Kdybych teďka dostal ten úkol na to, abych ho měl ukrást a něco s ním dělat, tak teda nevím. Co tady děláte? Opoldové zase to tady neumějí řešit, že jo, stojí v cestě. A tam dojdu pěšky. Tady tím bych tam mohl dojet, tam se asi nevejdem. Škoda, to je jenom pro dva. Co mohli naložit do cisterny, ne? Když si neumějí poradit. Já, tady je ta základná vojenská, opuštěná, je tam ještě ten tank. Podíváme. Vypadá to, že ne. Tady, ten byl tamhle nahoře někde. Co ty policajti tady oplendujou furt? No, není, vypadá, že tam není. Tady už někde začnou Zimbabváci. Tak, říjte si je. Hlavně to nesvádějte na mě, jo. Ať já s nima mám dobrý vztahy. Což nemám, jak tak koukám. Jste to pohnojili, to nemůžete nějak diskrétně. No a kolik ještě? Tady nemám napsáno kolik, ježišmar, já jsem se lajk. Nestřílejte jim po autech, pojďte sem, kam jdete? Sem. Bacha, auto. Rozhlídnout se na přechodu, jak děti, to je hrozný. Tak, alou. Tak. Jo, ono to bude asi podle té reputace. Dokud nebudu úplně naštvaný, tak nebude mise splněna. Proč jdou po mně? Já jsem ještě ani nevystřelil, já za nic vůbec nemůžu. Já si tady jenom tak procházím. Zapte je, ne? To nejsou oni. Asi nejsou. No a teď už jsou hodně na mínusu. Jo, počkej, já musím do jejich village. Já musím zabít ty village people. A ne tyhle ty. To jsou nějaký tady úplně jinde. Ne, tak jsme tady vraždili úplně zbytečně. Nechte je, nechte je, nechte je. Buďte nehodný, musíme do village. A nám prořídli lidi, do prčic. Vy tupci, pojďte sem. Nezabíjet. Oni jsou všude, ty nepřátelé. Pojďte za mnou, odem. Nech to auto bej, ty plče. Tak.
Sakra. Ne, na to, na tenhle kšeft potřebujeme limuzínu. Že to zbyde na mě, že jo, tyhle ty blbci. Tady pochcípaj. Koukám, že by to docela mohli i vyřešit. Ne, tady jede auto jejich, ježiš, oni po něm půjdou. Nechte toho, pojďte za mnou. Další. Už začínají poslouchat. Počkat, teď jsem za... Limuzína. Limuzína záchrana. Sice polovina lidí už zebla. Prostě tam ležíš, prosím tě. Vstává a jdem. No, takhle to mělo být od začátku. Můj oblíbený chmat. No jenže teďka mě nenávidějí, to je trošku problém. Tam asi úplně nechtěl trhnout. Tady vražte. Vražděte teda. Vražte tam a vražděte. Co je? Jsem to málem schytal já? 47, jo. Zničte to všechno. Oni chcípli. Oživte mě. Moje kámoše, oživte. Já jsem nic neudělal. No to odfouklo ke mně. No, poldare po mně. Takhle mě zabijou, já už nemám vestu. Sakra. Není dobrý, co tady mám ještě? To je blbý. To nevím, nevím, nevím. Zdrhnul. A nemám pořádný vraždící nástroje na tohleto. No, prakticky nekonečno. Už to je 42 ještě. Jsem na pokraji smrti a musím pryč. Musím si někde vzít armor a všechno. U vidláku. Nazdar, pogové. A nic. No tak bude to pomalejš, ale bude to snad. Proč to objíždím tudy tu, takhle blbě. No, to, ale tohle není moc efektivní věc, jak je tam zabíjet. 39, no, dobře, možná to půjde, uvidíme. Nespěchat, pomalu, ale jistě. Tak jsem zpět. Potřeba nějaký molotovy, jo. Tohle nevím, jestli je dobrý na tyhle, co se brání, protože já na ně budu šahat a oni na mě budou střílet mezi tím. Což se děje s tímhle, no, tak já nevím. Už mě tam děsí ten vlak. No, tak kolegové naštvali. A se mi snad zdá. Spadnu z vejšky a zabiju se. Já si to ale musím uložit. Si to uložím. Protože to už mám poslední život. Já nejsem doma, tak si to neuložím. Přece nezahodím dvě mise, teďka mě někdo tady kuchne. Game over. Musím najít domov. Kde jsem? Dominatrix, to vůbec neznám. Šmara, kde to jsem? Jsem u vědců. Vědci mě mají rádi. Kam jsem to vyjel?
nějaký opičárny, do prčice ji nechci vůbec bejt. No, kolik normálně auto mi dejte. Tak. Pryč odsaď. A domů. Wormly. Wormly jsem tam viděl. Arbo. Jo, Wormly. Spoldové to neviděli. Všechno v pořádku. Xanadu, to je blbě. Tak musím asi nahoru. Wormly. Tady je sanitka vlevo dole od sanitky, to je myslím. Morton? Jo. Jsem doma. Haleluja, 50 litrů v tahu. No. To by bylo, jenže... Ten život, co král chci, to bude nějaký velký skok. Nevím, kudy. Takže já jdu zase pro misi. Možná bych mohl zkusit druhou misi. Když mě teďka nenávidějí zajbat úplně na max. A to bude zase proti ním určitě i ta druhá mise. Já jsem se nekoukal, když seberu to GTA, jestli mi to třeba nepřidá prachy. Jsem se díval na násobiče a takový, ale to bych si asi všiml. Armor, hele, já nemám. Všechno, co jsem měl, pak nemám. Jsem nevěděl, že je tam taková výška, no, tak jsem se ani moc nebál. Říkal, skočím dolů do konce. No, prdlajs. Vezmu ten vzdálený. Dědo, máme tě rádi. Experiment na vidlácích. No, mě nemají rádi. Profesor chce experimentovat. No, vybrali nějakýho dětka. Potřebuješ vyhrát jejich confidence, co to je. Musíš je přesvědčit, jo. A já přesvědčím je leda tak, že zabiju pár zajbacáků. Aha. Jeď někam do parku, setkej se s dětkovským kým synem nebo co, Dirkem. A potřebuješ jeho pick-up ukrást s dětkem. A mě ale tam budou zabíjet. Já musím zabít já pár vědců tady, aby mě vidláci měli rádi. Jako dělám to pro vaši dobro. Musím vás zabít, aby mě nezabili. Abych mohl splnit vaši misi. Takže si ji nestěžujte. A teď už je to dobrý, můžu. Můžu jít. Hele, tamhle je zrovna ta limuzína, která by se hodila na nějaký kšeft. Teďka tady způsobuje kolize. Ježíš, to je rychlý. Šipmaria, to je šílený auto. Jsem se ani nevyhýbal. Jsem věděl, že nemá cenu, že se tam proklúču. Za chvíli budu hořet, doufám, že rovnou nebouchnu. Tu se nedá reagovat. Kde je ten dědek? Už jsem tam asi mohl zahnout, já to jemu teda postaru. Starý cestě.
Jo, tohle, tady už jsem taky byl. Nějaký závody. A jedu za ním. Mám to na čas. No, vybral jsem si jako obvykle krásnou cestu. Já radši to nebudu číst, prostě viděl jsem tam nějaký závod a mám to na čas, takže jedu. Protože... Musím asi vyzvednout dětka na čas. Co je? Můžu zajet? Musím jo? Musím je zajet na čas. Po mně dlouho nešli poldové, protože nějaký podezření. Horší je, že mi to začne hořet. Ale domov. Tam nechci, nebo chci. Tam někde zajedu vždycky dolů a je to tam slepý. No, tak tamhle GTA zrovna, to bych si chtěl vzít. Nemůžu, spěchám. Já nikoho nepřejel, zázrak. Ale další, než sem budou dávat, až pojedu teďka normálně, tak to nikde nebude. Žumare, zase slepá ulička. Ještě mám hodně času, to je nějaký podezřelý. A nebude jenom je tam někam dojet. Kolik ještě? Někam, kdo ví kam. Radši po široký silnici. Morton. Už to ukazuje někam. A už jde po mně pouda. Je tamhle, tam bude zase hledat pracně. Chod, polda už po mně nejde. Co má bejt? No, minuta a půl. Zvědavej teda, sám na sebe. Když jedu ještě tady nějakou kravinou, tady na druhou stranu, polda po mně jde. Bydláků, no. Vystupte, vypadněte. Bydláky nesmím přejet, nebo se naštvou. Doufám, že je to u bydláků. Byl se zpátky, já. Pickup mám vzít. Ten polda, ten mě tam trošku rozčiluje. Jsem super fast, jsem super rychlej. Jo, takže jsem vyhrál tenhle ten pick-up. A můžu jet pro dětka, nebo co? Se mi nelíbí, když po mně jdou poldové. Třeba se třást. Jsme zase u těch molotovů. Jseš dětku? Stoupí? No, je slepej, jo. Ale pozná zvuk Dirkova auta. Takže teďka ho někam odvezu. Pane bože. Problémy s policií. Tak. Dědek už je na cestě, nevím kam.
Sem asi ne. Sem se neměl jezdit do prčic, kam to zase jedu. Jaký slepý ulice. Ve slepý ulici zahnu ještě do slepější ulice. Proč? Co polnové, když po mně nejdou, tak co kecaj? Co tam houkaj? No proto. Aspoň jsem se jich zbavil. Mně jde nějaký děde ten? Jo, oni s tím jezdějí. Bydláci jezdí s poldama, co to má být? Bydláci ovládli policii? Tam jede ještě nějaký divný auto. Všichni jdou po mně. Chtějí zachránit dětka, nebo co? Dobrý. To nedopadne dobře. Vzpomínou všichni úplně. Kam mám je? Kam mám je? Blíž už jsem jako se zaseknout nemohl. Stačilo se tam trefit o metr vedle a bylo by to. Tohle byla příšerná mise teda. Když tam jezdí přes celý město a pak proti všem. Tak vezmu si. Jako nechápu, proč všude nastoupili ty vidláci. Za všechny pohody a tak. To bylo divný. A mě je blbý, že já se s tím jejich autem nemůžu nijak jako opravit. Nic udělat. Musím to prostě přežít, jo. Ale tohle někam vede. Kam to vede? Aha. Kde teda? No, prachy mi to nedalo. Zvuk znám. Tak. To je lepší věc. To je taková jednodušší, ale byla by ještě jednodušší, kdybych nejdřív postřílel... Sakra, už zase nevím koho. Koho mám? Holda po mně jde, sakra, já se schovám. Už je pryč. Kdybych postřílel, kolo mám postřílet, aby zajbacu měli radost. Jsou žluťáci, ne? To nevím, jestli jsem tu, můžu to, no, zkusím to. Ale nevím, jestli to je dobrý nápad. Úplně do základny se jim líst nechce, ale limuzína. Na to kašlu, rovnou do akce. Už je tady auto na to připravený, tak musím na to nějak chytřeč. Už teda nevím jak, to asi nevymyslím. Tady ten útok ze zhora byl dobrý, ale... Ale nezdařil se. No, zkusím asi ještě jednou. Protože jinudy se tam nedostanu. Já než tam dolezu, tak oni mě zabijou a ještě tam ani nebudu. Tak pryč. To tam vyřešte. Což tady budu takhle chodit a za jízdy vy je budete zabíjet. Au. Šílej jenom po mně, parchanti. Počkat, já bych mohl jít sem nahoru a tady byl telefon. Tam bych si mohl vzít brnění, životnost, takový věci.
Jo, tady. Kde jsou ty blbci? Proč nejdou ke mně? Oni jsou asi už všichni mrtví teď. Já už taky budu brzo. Hoří. Jdu pryč. Nenasednul ke mně ten jeden. Asi ne, když nevylez. Jdu k vidláku. Musím se trošku vybavit a teď už to musím zařídit sám. No. 29 ještě. Jsem mi tam zabíjel, jak jsem mohl a tohle to teda jako nic moc. Ten výsledek zatím. Bych potřeboval naložit další várku u lidí. Bokem jsem odjel. Tohle mi ale moc nepomůže, protože on když to tam kropí tím samopalem. Tak mám cel všechno, hned je po mně prostě. Nebo bych tam mohl jít tankem, to by taky šlo. To mě zase napadla blbost. No musí se vyzkoušet všechno. Když to nejde po dobrým, tak to bude po zlým. Vidláci, musí pro vaše tanky. Tady jste mívali tank někde. No. Ten frenzy nechci. Chci využít. 20 lidí, jo. Za 2 minuty zabít. Nechci. Já si tady jen takhle pojedu. Ale ty poldové, ty ne. Ty jsem nechtěl. Nemůžu si tady takhle jezdit. Ne, ne. Já vás nechci zajíždět, to je omyl. No a už jdou po mě dva. Pane bože. Já jsem si šel jenom tak jako normálně na výlet. Omylem jsem přel pár aut, no. Co stane? Pane bože, co teď budu dělat? Tohle mi nepřebarvějí, to mi nepřelakujou. Takže bych tady někde co ještě ukrát a rychle si to přelakoval. Tam jelo auto nahoře. Dej to sem. Tak. No, dobrý. Tak, fajn. Můžu pokračovat. Hudové. Asi tady jenom jedu tankem. Vůbec se nedivte. Když musíte se tady všichni zrovna teďka motat. Nechci tě přejet. Mi nejezdí pod pásy. Tak, opatrně, dejte mi radši přednost, jo, vám radím. Já si tam udělám pár koleček, něco tam odprásknu, jenže já tam odprásknu i auta, to na mě přijdu poldové. Zkusím jet po chodníku, uvidíme. Ty gangstři mě nevytáhnou z auta. Třeba na mě nebudou házet nějaký granáty, takže by to mohlo jít. Kolik jich zbývá? 29. Odletěl Superman. Já jedu nějak daleko. Do útrop jedu moc. No. To jsem se netrefil trošku. Taková výška vždycky. Ještě 9. Pohodička. Když se ví jak na to, použijou se správní nástroje. Ještě 2. Je to. Aha. Já bych potřeboval někam. Jo, třeba sem, tady bude klídek. Takže mise je hotová, můžu si jít pro další červenou, nevím teda. Ta žlutá. Je tam ta
To je blbá. Červená nebude o nic lepší asi. Já už mám skoro 3 miliony, že bych to zkusil nějak doklepnout tím tankem. Tak mám náboj 9, ani moc. Všichni mi utíkají. Jak to, že mi neskáčou pod kola tentokrát? Jo, vydláci na mě. 160 korun, to tady moc nevydělám teda. Ale vole je mám. Bych mohl skočit dolů. Já se tady projedu. Vidím, kam to vede, minule jsem z toho spát. Jsem teda u vidláků. Jdu po chodníku, nějaká sranda. Snažej se, no. Moc jim to nepomáhá. Ale jde po mně jeden poludál, si bych měl zmírnit. Můžu se třešu, můžu zajíždět dál. Hele, tamhle je elektrická zbraň. Se třesu. A nevím, proč furt říkám se třešu. No, asi ne se třesu. Koukám. Zajbacáci. A už je se třesenej. Takže pokračá. Jde fakt někam dolů, za chvíli budu úplně na normální ulici. No, vypadá to, že jsem. Tudy se tam jede, jo. Nějaká normální ulice už. A co když se tady projedu po těchto autech? Bude to policajtům vadit. Jsem to trošku vadí, ale já budu mít 3 miliony. Uvidíme, kolik potřebuji do další mise. Hej, máš dostatek peněz, aby si opustil tohle město. No jo, takže já můžu jít do exitu, hele. He. Ale to bych asi neměl jít tím tankem, já tady někoho přejedu. Oni po mně půjdou, až ti mě zabijou. Uá, promiň. Ne, já jsem nechtěl. Ne, Ježiši Maria. Já si to můžu uložit. Ale to zase na to nebudu mít, já už mám 80 tisíc na uložení, já si to radši uložím. A mám to vyřešený. No, takže já můžu jít do dalšího. Ještě bych mohl odpálit tady ty vlaky, ne? Ať je sranda. Čekám na vlak s tankem. Už jsem sice jednou odpálil. Něco pojede. To se mi líbí. Už vlak nepojede. A jdou po mně dva voldové, sakra. Počkat. Kam mi ta šipka ukazuje? Ne, polda je nebezpečný, on mě vytáhne. Jo, jsem, hle. Aha. Aha. No tak super. Takže 3 miliony je potřeba nahrát. Tak kolik jsem ukrad vozidel? 58. Co mi zdá nějak málo. Škody za 560 tisíc dolarů. 101 civilistů uteklo. Zavražděno 23 civilistů. A policajtů 61. Gengů 637. A faktor nevím. Takže já můžu pokračovat. Pokračovat. Musím dál pokračovat. 3 kola. Jo, to je bonus zase. Zabíjejí lidi pro bonus, nebo pro čas, nebo co tam bylo. Žumaria.
ještě někoho nepřejel. Že tam tak vystavím. Tak, konečně. Tenhle bonus mi asi nepůjde moc. Druhý koho teprve. A je on krásně oběd. 26 je tam ještě. To mám všechny zajet, nebo co? 18 sekund. Aha, fajno. Asi nestihnu. Tam trošku zamotal, hlavně, že jsem chtěl trefat, ale jo, stihnu ne. Mám to. Skóre je 18 000, no a na třetí místo je 30. No, tak to byl bonus a jdeme dál teda. No, a tady vidím ty rusáky, tu hvězdu. A to znám. Tu hvězdu znám, tu kytku teda neznám. Tak kde jsem to, to se sem musel dostat teda. Takže nevím, jak to, tady mám teda, začínám u toho saveu. Je to save? Asi jo. No zatím to teda jako vzhledově to neznám. Jesus saves. Co to tady je za bouračku? Takhle mě uvítali. Je, nový auta. Box truck. Já pojedu za rusákama. Nebo za kytičkářema. Ty zajbacu tam jsou zase, sakra. Jsou všude. Tak já jdu za kytičkářema třeba. Jsou nějaký hippíci. Nebo kdo tam bude dřív? Vypadá to, že rusáci se narovnávají dřív. No, zkusím to vzít tudy. Vlastně, jsem tady novej a hned jdete po mně. Trochu tolerance, ne, pro nováčky. Bomba. Já jsem něco viděl, to si chci vzít, ale to je asi frenzák. Ne, to je podplácení. Tak to chci? No. Jsem si to vzal tady úplně zbytečně na jednoho boldu, až to budu potřebovat, tak to mít nebudu. Abych to stejně v životě nenašel. Hele, to je nějaký nájezd. To je přímo pro mě dělaný tohleto. Všechno přeskočil. A je to zase pode mnou někde. To je hezká limuzína. Se nestíhám ani kochat. Ježíš, jak se k ním jede, asi měl jít k někomu jinému. Dobrý. Nechtěl jsem. Vlezli jste mi pod kola. Pomoc. Já vím, že jste neutrální, ale mohli byste mi pomoct. Někdo mě sleduje. No už jdou po mě tři. Vezmeme si ten nalevo třeba. Hot dog. Sebevražda, jo, nebo co? A nějaká hlavní firma na zpracování masa dělá speciální hotdoky, aby nakrmili jednotky masem. Moje jednotky. Tohle. Šéfa. Ukradni autobus a naber nějaký lidi na zastávkách. Takže po mně jdou trošku poldové. Kolik se odsaď jde? Kde mám vzít autobus? Pracuješ pro ruskou smlouvu? A nevím, co dál. No. Počkat, ale... Mám 5 životů, jo? Mám nový životy v novém městě. Počkat, když takhle začnu. Jak to vůbec bylo? Main menu.
Start ve 4C. Teda ve 3C. No, začínám úplně od nulu, od nuly. Ale tady něco píšou. Zkus se nedostat na špatnou stranu ruské mafie, která konvertovala z Krišnu a absorbovala Zajbacu. Cože? No takhle, to jsou ty tři. Krišna, Zajbacu a ruská mafie. Tak abych se nedostal na špatnou stranu. Asi stejně dostanu na všechny, jo? Tak teďka půjdu jinam, tam se mi to nelíbilo. To auto se nelíbí, dej to sem. On mi to ukradl, než jsem to ukradl. Ukradl nějaký jiný zloděj. Zelený krade auta a červený krade prachy. Ne, s poudama nechci si zahrávat už. Tak kde jste? Jsem strašně roztáhaný, zase si někam skočím. Ano, tamhle to vedlo na to GTA, tak jsem samozřejmě neskočil. To vypadá jako velký město teda. Jedu už dost dlouho. No, tady to vypadá líp. Ale dlouho jsme si nedali žádný ten. Frenzák. 40 lidí. Kde by to mohlo jít? Mám nekonečno. Já nesmím vyděsit. Až pak to zapnout. A nebo je tady schovat do rohu. Kolik na to mám času? Málo. Asi nevíde. To mi nevíde. Ještě 22. To je divná zbraň tohleto. Já musím mířit tím směrem ještě ke všemu. No a jdou po mě dva poldové, to jsem moc dobře nevychytal teda. Já věděl, proč to nedělám. Tam nechci, to je modrý telefon. Chci zelený, ten je ale taky tím směrem. To jsou nějaký koleje. Ale nemůžu. Kdyby sem. Jo? Tam půjdu radši pěšky. Městečko má hezký, ale tady v tom bahně. Zadávání kšeftů, to teda nevím. A je. Policejní auto mám rozlisovat. Krišna program, automotiv. Byl pozastavený poldama. Ukradni mě policejní auto, tak můžeme navázat ve své práci. Cení auto to bude asi jednoduchý, když po mě jdou dva poldové. Nechcete rovnou svat? Já mu neuteču. Já si chci jenom vzít tohle auto. Šmare, tohle ne. Pane bože. On neumí nalézt do toho, kam chci, aby nalez. No. Na čemu mi tohle vadí, když oni mě takhle jako... Když já nemám prachy, život mi to neveme. Násobič taky nemám. Tak mi je to jedno, jo, že mě zavírají. Ale Rusáci mě mají rádi. A Krišňáci mě nemají rádi. Tak já kvůli ním tady mě zavřou. Oni se na mě ještě naštvou. To je vděk. Dej to sem. Si pojedu k Zajbacu. To
je klasika. Tam už se známe. Tyhle podvody se tam nedějou. Nahoře byl klíč. Kde je ta šipka? Už jsem to přejel všechno. Tady jo. Se blbě bude jezdit. To minulý město už jsem tak jakž takž trošku znal. Tady ani nevím, kde mám domov. Do pěšky, než se tady trefovat. Co je tohle za bludiště, proboha? Tady budu muset skákat. Co to je? GTA. Uno krab, karp, ne krab, mi dává úkol. Zkus ukrást Jefferson Down Krishna Crusher. Nevím, co je ulice, nevím, co je, ale šipku mám. Když si chtěl vzít tamhle armor, že tady tím bludištěm se tam asi dostat. No, co asi jednoduše nedostanu. No, musím to sehnat jinde, no. To je teda zadávání kšeftů, tohleto. No, nevypadá to na malý město. Ono bude možná stejně velký jako tamto, ale to je nějaká hrozně velká dálnice, což je fajn. Blbě, že já jsem se nepomal, no, ještě umřu hodněkrát, takže... Počkat, podíváme se, jestli tady nemají něco novýho. Na nákup... Vypadá, že ne. Jdou po mně. Proč já zrovna musím vždycky k tomu, který jdou po mně? Je... Květinový auto. Co je to na nějaký kapesní pistolky, na kapslíky, co to je? No to už mě zabili, to už nechci. Jesus Saves. To je jako ulice, jo, se tady jmenuje. Tohle chci, jo. To je moje zbraň. Tedium. A takhle, nemám si znepřátelit ruskou mafii. Konvertovat ke Krišně nemám. A nebo být pohlcený tou Krišnou. Ale to asi bez nich mám udělat. Senora. Takže Senora, Tedium. Jsou ulice, které chci znát. Zase se zbláznili ty policajti nějak. Já nakonec jdu opravdu zase k rusákům. Oni jsou hrozně daleko, všichni. Když už po mě jdou, tak ať mají důvod. Ja, to byl přesnej vjezd. Jo, asi rusáka. Nej, dobrý. Půjdu pěšo. Třeba něco najdu cestou. Tady nahoru se podívám. Máme zřejmě už to zadávání. Hele, tady můžu skočit do nějakého reaktoru. Frenzák. No, vyzkouším. To je Molotovy. Oni mi říkají hned. Jednoho člověka jsem se jim bude. Proč utíkají? Když to ještě nevidějí. A když to takhle házím furt, tak neutíkají. Já to musím furt házet a oni do toho dolezou sami. A to jsou gangstři tohleto.
16 jsem jich zabil, to je málo. Jak letí vždycky. No, tak to nevyšlo. Ale zbavil jsem se půdu zajímavým způsobem teda. No a k ničemu jinému to tady nevede. A tady bude určitě nějaká mise do toho. Tohle mi něco říká, tady ty nádrže. Hele, kde je ta? Takže tady jsem asi opravdu byl někdy. Co děláte? Když jsem vám hodil na hlavu jenom pár molotovů, to se stává. No tak teď mi zase nedají kšefty, já tady ani nezačnu. Já si to můžu načíst znova. Jsem úplně jinde, to je tím, že tady zkouším blbosti. Takže normálně šel si vzít kšeft někam. Takže kam no? A půjdu k těm rusákům. Ale tentokrát tam nebudu brát žádný frenzáky a podobně. No, to je nějaká zbraň. Konice, no. Lepší než ty kapstíkovky, co mi dali předtím. Potkal jsem autobus jednou po 100 letech. Zmrzlináře už asi nikdy nepotkám. Pravda. Čtvrť pravda. No. Na druhé straně bude lež, ne? Jsem se tady. Já jsem tady byl nějak v blbě. Tady se dá někam zajet, možná i to projet. Jde to na druhou, nevede tam na druhou stranu. O, to si zajel až k telefonu. Nechci tyhle kapstíkovky. Chci tenhle telefon tentokrát. Zajbacuju díleři. Nám kazej kšefty s drogama. Seber z auto, který je zaparkovaný někde. A pomoz nám to vybalancovat. Vybalancuju držky, že uviděj. Teď je zkrátka. Kdo nebude šahat na cizí drogy, to se nedělá. Já doufám, že pořádně platí teda rusáci. Jestli mi zaplatí nějakých 20 tisíc, tak si to asi rozmyslím. Kde je to Zetko s těma drogama? Už se blížím. Asi to tam stříhnu tady. No. To tady. Tamhle jsem viděl zaparkovaný policejní auto nebo co? Tak na vlakové stanici čeká dealer. První. V Bajano. Taky ulici Bajano. Neznám ulice. Nebyl to poldá. Vypadal tak. Ty rychlosti. Seniora. Termov. A je to úplně teda jiný pocit, když hraju ve městě, kde už vím jako kde, co a jak. A když vůbec nevím. Prostě jdu jenom za šipkou a vůbec netuším co, kde, jak. Bajano. Nevím, jestli se tudy dá projet. Ježíš, já ho zajel. Ten vůl tam někde čekal. A vůbec nedával o sobě vědět. Hele, zloděj, auto zelený. A už jsem vydělal 380 korun. Tak pokračuju. Takže rusáci mají u mě zavřený dveře. Respektive já u nich. Zajbacu má radost. Jedu k ním.
Mě tady nějak hrozně moc lidí, na rozdíl od toho minulého města. No ale aspoň jsem zase udělal dobrý kšeft, že jsem odstranil drogy z ulice. To by mohli ocenit třeba policajti. Ale to ne, že jo. A zbylo mi auto, takže já jsem spokojený. Ježíš, to je zase tohle, ta opičí dráha tady. Ne, kapslíkovky nechci. Já musím tohle. To byla nehoda. Co byla nehoda? Potřebuju, aby si neutralizoval 3 klíčový mamlasy nějaký. A za prvý potřebuješ sebrat speciální balíček někde. Tak jdu pro balíček. A já takový rychlý auta, na to nejsem zvyklý. Jsem chtěl zatočit dolů. Ono to tam nevede. Tudy nevím, jestli úplně chci. Taková černá ulička. No, tak jsem jednou jel. Skákal na ten barák. On zajel. Policajti zajeli člověka. Já to viděl, já jsem svědek. A nic? Všichni jsou spokojený. Doufám, že si to budou pamatovat. Až se stane něco mně, takže jako přivřou oči potom. Tudy tam nemám je, určitě. Jsem nějak normálně, ne? Nebo opravdu tudy? Bych řekl, že ne. Teď budu zase hodinu vymotávat potom. Ale zbraně, to si vemu. Zase brokovnice, že jo? Je to podobný, ten plamen, je ta brokovnice. Ale nemá dosah, takže to se nic moc, pokud jdou pro mě, proti mě nějaký nejlíp jiný plamenomety. Jdu pro balíček. Co to tady je? Nějaký jedoucí pásy. A to mám skočit. To mám jít i nudy. Jsou hodný tamhle ty lidi, nebo nejsou? Nevypadají úplně hodně. Já nemám totiž brnění. No a taky, že hodný nejsou. Žiju. Dobrý. Speciální balíček, buď velmi opatrný. Je velmi nestabilní, sakra, tak to nebudu smět bourat. Velmi nestabilní a jak odsaď mám odlíst? Musím spadnout. No, nebouklo to, je to dobrý. Policie, jděte pryč. Víte, že jsem vás viděl. Doufám. Tak, co teď? Pamatuju, že je nestabilní, takže musím opatrně. No. A ještě než to dořeknu, tak to narvu do nějakého auta, který není vidět pod nějakým peťula. Pod nějakým přejezdem. Zrovna mám tak rychlý auto, sakra, to není dobrý na tuhle misi. Zase úplně někde daleko, auta na střeše. Gonad. Názvy divný. Já nechci umřít, já nechci vybouchnout, že tady jednou nabůrám do něčeho, co se stane. Krimea. A nejdu někam k Rusákům náhodou. Vypadá to tady rusky. Tady mě nemají rádi, já nechci. Potřebuji jezdit na nějakých mírumilovných územích. No samozřejmě. Uá, pomoc. Já to sem ani nechci, já to chci pobět. Uá, nechte mě. Dobrý, tam někde bezpečí snad trošku. Ano, tady už bude cíl. Když oni do mě stříleli. Ale on do mě nestřílel, no tak nemusím. Teď když jsem potřeboval se rychle rozhodnout, když tam do mě stříleli, ale pistolka má.
No, policajtům to nevadilo. Má jediný štěstí. Jsem si chtěl stěžovat. Au. Já neudělám ani jednu misi. Krosákům nemůžu, zajebacu a květináři ještě k něm můžu. Květináři jsou blíž, jdu k ním. Uf, jsem projel něčím a nemám prachy na to, abych si to koupil naštěstí. Tak jsem nic neutratil. Měl jsem asi skočit dolů. Teď jsem tady bude blbě odbočovat. Měl jsem měl počkat na nějakou širší silnici. A tady si skočím. Zase jsem skočil blbě, tam nechci to GTA. Jsem přizabitej a nemám ani brnění. Tam jsem zajel se krásně k vidlákům, když jsem neměl brnění a podobně. Doplnil jsem. Všechno bylo v klídku. Tady je všechno problém. Ještě mi dají kapslíkovku potom. Do akce. No, kapslíkovku nechci. Deconstruction Yard. Zajbacu stavějí nějaký supermarkety na Krišnově území. Navštív je na staveništi a ukončí toho destrukcí. To je něco pro mě. A jen to tam ukončím, prostě já nebudu dovolovat stavět na cizím území něco. Zloděj chtěl něco ukrást, pomstil jsem ho rovnou, ponové už se nemusí starat. Šetřím práci. A skočíme si, a ty si skočíš přede mnou. Zase chci zatáčet tady do zdi. To je hrozná silnice. Sakra, měl jsem to zjít tudy. Tak jsem to napravil. A tudy už jsem to brát neměl. Budu si muset skočit. Ne, že bych chtěl, ale tak zrovna to vyšlo. No. A kdybych skočil na druhou stranu, tak možná tam bych si sebral nějaký věcičky zajímavé. Jedu asi blbě. Takže to otočím. Šimaria, poldové. Doufám, že si pamatuju, že na ně mám... Sakra. Zamčeno. Locksmith. Nějakýho klíčníka potřebuju. Dobře. Co ty poldové? Straťte mě. Na sakra. A sakra. Pane, dobrý. Potřebuji jiný auto. Nutně. Dělej. Jak se ještě diví, když ho vyhodím z auta. Co to je? Jeden polda ještě jde po mě. Vždyť na něj mám kompromitující důkazy. Jak si dovoluje po mně jít? Viděl jsem tu vraždu. Ne, to jsem neměl, ohejba. Když to vede zase někam k rusákům, ne? No, polda už je v tahu. Už to pochopil konečně. To je možná radši tady horem. Že? Já nechci. Doufám, že to nevede k rusákům ve skutečnosti. Je to někam strašně... No to víš, že to tam vede, do prči. Mě nemají rádi. Budu muset zase dělat tu moji taktiku, zabíjet ty jiný. No, tady něco mám dělat. Jo, to je ono. To je to staviště. Asi. Musím nahoru, jo? A nějak to tam odbouknout, nebo co? Že by to bylo už teď, jak jsem o tom mluvil. A tohle nevypadá jako staviniště, to vypadá jako nějaký silo. Molotov.
Co tamhle ten? Co ten tam dělá? Co s ním? Já ho zase zabiju. Já mu pomůžu. Co tam nemůže trefit? Jsi hodnej? Jsi hodnej, dobrý. Co jsou věci tohleto? Co teď? Zničený generátor, OK. Jo, aha, on to chtěl zničit a nebyl schopný se tam trefit, takže já jsem mu pomohl a on teďka pomůže odevřít ty dveře. Ale já mám málo životnosti, to je blbý. Když si tamhle to potřeba vzít, ale tam je moc nepřátel. Asi skočíme do auta a zdrháme. Jdem. Pryč z Ruska. A dobrý, jsme v bezpečí. No, kdybych byl teďka doma, zajedu si k vidlákům, tam se léčím, jo, a všechno v klidu a tady vůbec nevím. Nezatáčet do zdi. Nebože, když už do nich nabourám a nic se nestane, tak ještě přejedu dva lidi, jo, aby to bylo opravdu jistý. A jde poměrem jeden, takže dobrý. Aha. Tudy ne. Vystupte. To je muzika jak z Pulp Fiction. Jsem tam, ale jsou tady policajti. Vyřeš to. Odevřel? Počkat, co teď? A zabij, zabacu manažera. A to jsi raketometem, jo. Manažer tady bude někde čekat na ránu z raketometů. To si úplně nemyslím. Tam někdo chodí. Což ty? Ukaž se. To nebyl on. No, jsem si říkal. Ne, nechte mě. To byla chyba. Já jsem ho nechtěl zabít. A on chce, abych je zabíjel. Tohle bude horší. Támhle je manažer. Támhle kouří nějaká sebranka. Já jim tam pošlu jaký cigaretu trošku. Já jim připálím. Já sice nevidím. Něco mlasklo. Střílej. Jsem nemohl najít zbraň a ničím se střílí. Uf, ještě že byl blbej. Když mu bouchla raketa u hlavy, tak se nedivím, no, že byl trošku zmatený. Tak, tady už se nekouří, takže tady už budou samý zdraví lidi. No. Tady se kouří ještě. To teda ne. Nebudeš mít náhodou zbraň? Stráže. A znič. Zajbacu tráky, jo, zase. To jsou instrukce. Radši půjdu tady dolů. Abych neskákal a nezabíl se. Ten snad už chráněný nebude, ne? Měškovy zraky. Nevím, tak zase připálím. To zkusím. Ne, nebudu si to zkoušet, abych je vyděsil možná. A pak vystřelím a pak to musím 1, 2, 3, 4, 5, 6krát přeměnit. To nic, nevšimejte si toho. Teď to bude dobrý. Zakrát, asi musím blíž. Mám poslední raketu.
Tak to musím dělat ručně. A nebo tady tím. Pojď, pojď sem ještě. My jsou nějaký bezbraný naštěstí, protože kdyby byli schopní, tak už je dávno po mně. Ten už radši nekouří, ten už to pochopil. Sekám nádry, nějaké prachy. Kolik? Prachy. Pomohl jsem Krišně. 45 tisíc, 40 tisíc mi dali. No dobrý. Tak fajn. Ale to furt nemám na to, abych si to uložil aspoň. Takže se vrátím a jdu zase k Zajbacu. Vesele si vzít další zelený telefon. Počkat. Krišna. Aha. Ke Krišně vzít si. Zelený telefon, jestli mi tady nesebrali auto, což mi asi sebrali určitě. Chodil pěšky teďka všude. Poldové nic, v pohodě, že si tady můžu něco ukrást. Rychle něco. Taxík. To není taxík, on krade furt vždycky něco jiného než chci. Hlavně rychle pryč odsaď. Pořádný nářez mám puštěný. Power core. Když tady nějaká jaderná elektrárna, tady nechci bejt. Nechci pryč od nich. Escobar. To jsem tady asi nechal já. Mu zařídil. Já se odsaď nedostanu. Seniora. Nedostanu. Ještě ne. Já jsem tady někde úplně. Jedu furt do větší slepý ulice než předtím. A tady konečně svoboda. Tak, Escobar. Zajímavé, co nechci. Chci dáme ty Hare Krišňáky. Dejte mi tu šipku, už nechci. No, jedu dobře. Pomalu, ale dobře. To asi už nebudu předsedávat. Do klepu, i když kdybych to přesedl, tak už tam dávno jsem, jo. No, tam jsem skoro taky, jo. Budu si dovolit i někoho přejet. Jsem někde tady ještě v obytné zóně. Po někoho tam střílí, klidně. Tak. Doplníme. Armor. Doplníme životnost. Kapslíkovky si neberu. Mě tam pak překážej akorát. Tak, tohle už jsem dělal a zklamal. Policejní auto. No. To vždycky začíná problémově, když mám začít s tím, že ukradnu auto policejtů. Ale viděl jsem ho tam někde předtím přece zaparkovaný. Že já ani nevím, kde bydlím a na to šel hledat nějaký zaparkovaný policejní auto. To udělám asi jednoduše, jo. Stopím. No jo, ale... Sakra. Jako to přijdu akorát tak maximálně. Lékárníci. Policie, ahoj. Dubče? Tak stůj, sakra. Nevidíš, že tady porušuju předpisy? No konečně jsi to pochopil. Já bych tě učil ještě. Kde jsi? Jedeme za pachatelem. Ne někam do blba.
Kde jste? Kdo vás to učil? Kam šli? Moji zdrhli? Ten vůl! Ten vůl odjede. S autem, který chci, a zůstane tam pěšky, nenápadně. Takovou fintu jsem nečekal teda. Ale oni Rusáci mají radost, jo. Proč? A k jim nechci, ten to mají hnusný. A k němu nemůžu, no. Ještě tenhle kšeft můžu opakovat jednou, ale s tím policejním autem to se mi nechce. Takže zbývají jenom Rusáci. Hele, policejní auto. Ale tady jsou dvě, to se mi nelíbí. Jeďte. Stůjte. Vidím tě. Nastup, nevystoup. A když jsou tam dva, ty už nezmizejí. I když se mi zdálo, že občas zmizávali. Kdybych se musel opravdu přebarvit. Tady zajedu. Bych si vzal ten kšeft. To se může hodit. Tady nějaký nástupiště. Mí strachy skočili do kolejí. Kde to jsem? Já jsem nějaký úplně jiný čtvrtí. Tady doprava tam nedojdu tudy, ne? Jo. No, on se to dá podjet. No, tady bych se mohl obarvit. Což teda chci, si udělám. Protože jinak to nepřežiju. Vypomítři. Ale mě to nevadí. Úplně v klídku. Vypadněte všichni. Tak. No, je to vyřešené. Takže to nejde. Jak jsou na tom reputace? Nic moc. A já k tomu telefonu ani nedojedu snad. Jsem furt tady nějakých uličkách. Frenzák tady je, toho nechci. No, konečně jsem tady. Hrůza. Přístup sem je strašný. Jsem byl nějak skoro na pokraji smrti. Ne, kapstíkovky nechci. Tady si vemu životnost. Pak si vemu tenhle ten kšeft, který už mám napůl hotový. Tak. Žádný kradení nebude, už to mám doma. Než mi to zadáš, tak už to mám. Tak. Takže mám to doručit do... k nějakým těm jeřábům nebo co. Mám to sice trošku obouchaný, takže bych měl dát trošku dávat pozor. Což se s takovýmhle rychlým autem dělá těžko. Už jsem tady, doufám, že tady na mě budou hodný. No. No to má tři houkačky, když držím, to troubí. Když zmáčknu, tak to houká. A když držím, když to houká, tak to houká jinak. Zajímavý. Tak, vezměte si to, co s tím uděláte. Na tom... no, do lisu, aha. Jak? Že jsem pomalej. Ukradni mě dalšího. Jsem to neměl na čas.
No tak to jsem nečekal, že chce další sakra. Kdyby řek, tam se jich válelo dost, tak bych si jich připravil víc. Teď bych tady zase dělal tuhle šaškárnu znova. Ale zloděj. Tak jsem přejel aspoň na řidiče, když už ne zloděje. Olda. Pojď sem, já tě zajedu, potřebuji tvoje auto. Tak. Tak kde jste? Tady. Tam zase jeli, teď se tady někde vyloupne zase. Okamžitě, teďka nemůže říct, že jsem pomalej. Že takhle rychlýho, rychlý doručení ještě neviděl nikdy. No mě ať po mně nejde. Odvisuje. Jsem moc pomalej. Kam on to dává tady ten rozlisovaný? Hodí sem. Ale? Prachy. Dejte mi je. Tam jeli prachy. Jsem si je dát tady, ale počkat takhle. Klesem a klesem. Aha, takhle jsem si je mohl vzít. No to je dobrý, no, ale já teďka jsem tady hledaný. Nevím, kde je lakovna. Můžeme ještě jedno dovíst, to jo, ale... To nedopadne dobře, těch je moc. No, kdo po mě tři. To zničil. Moc pomalej zase, co chce? Tak já nevím, co chce, no ještě jsem tady spadnul. No hele, complete. 40 litrů jsem dostal, no do prčic, kdo jsem dal tenhle blbej slow? Nejsem schopný tady přeskočit tohle to, takhle úplně jednoduše a vzít si to, no. Krišna. Ono mě to rozlisovalo. Maria, já si tam v klidu čtu, co mi říkají. Ne, to se mi snad zdá. Kdybych to aspoň předtím sebral. Můžu si to uložit, no. Když to uložím, tak budu mít 30 tisíc, to je o ničem. Taková trapná smrt. Kdo mě má rád? Rusáci. Krišňáci zase na zelenou, ale ty už nemají zelený telefon. Jo. Jsem dva udělal a... Ale ještě se tohle nechci, vůbec nejde. To nic jiného pořádného není, jak já si to vemu teda. Jedu ještě k ním se podívat. Chci, aspoň naučím tu cestu k ním. Takže jsem nasobič v tahu, všechno v tahu. Kvůli tomu, že jsem si tam odpočíval na jedoucím pásu, no. Maharashi. Tabernacle. Ten nejede a nepojede. To já radši půjdu pěšky snad. Co je? No ta hra mě normálně hodí pod kola a čeká, že mě to auto přejede, ale to bylo naštěstí hodný a nepřejelo. No, tak jak to se mnou vypadá? No teď nemají telefon, to vidím, v té šipce není zelená ta... Zelený začátek. Takže sem vůbec nemusím, já musím za rusákama, nic jiného mi nezbyde. To měli jenom dva zelený telefony, jo, se mi ale nezdá. Je divný, ne? Neobjeví se to až díl? Se možná... No, neobjeví.
A tady vždycky zabloudím v těchto barácích. Elektrogun. Zase nebudou mít rádi potom. No a zabiju jednoho, zase nedá. Nic nebude. No tenhle ten blbej telefon, ten nechci. Chci tady ten. No a tady už nic není, no. Opravdu. Si tady aspoň mám nějaký věci. A budu muset jít do Ruska. No se mi nechce, dvakrát teda. Já nemám žádnou normální, nebo já si to nemůžu změnit, když mám Kill Frenzy. No tak když už jsem se trošku naučil sem chodit, tak došly telefony. Tak jedeme do Ruska, dejte mi auto. Ne, počkej, tady s tím jsem ještě nejel, s tím květinářským autem. Ježíš, Maria, tak já jsem jenom trošku popojal, no. Tam měl hlavu zrovna. Tohle je gangsterský auto, to nejede, jsem čekal nějaký turbo. O, to je zklamání teda. Kde je to Rusko? V Rusku můžu i žlutý telefony. Dobrý, no. Milion poldů. Nevím, jestli jsem tam dobře, jsem to dobře viděl. Myslím, že jo. Oni mě vůbec nechránějí, když mě mají rádi. Já jdu blbě, ještě ke všemu. Poldové to nepochopili, jsou tam zase klídule. Já myslím, že se tady potom něco hází do těch zelených kyselin. Ale možná ne, spíš bych si tipnul, že jo, protože poldové tam čekají. Protože to tam nebude jen tak. Jsou tam zaseklí, jak je to dobrý. Já jsem někde blbě, nebo co? No, tady jsou ty zelený telefony, no. Tady nejsou žádný telefony. Tady v tom Rusku se nedá vyznát. A už tady něco zvoní. Hot dog. No, dobře. Autobus. Jdeme vzít lidi. Že oni na mě budou naštvaný. Takže budu zase měnit reputaci. Pomstím se na Rusácích, když mi teďka dali úkol. Tady nemáte ani zaparkovaný nic, pane bože, co to je za město. Nemají ani silnice, no v Rusku, no. To je podle pravdy. No, konečně, kam mám jet? To chtějí, abych hledal já autobus. To je úroveň teda tohleto. V životě nenajdu, i ten tady skoro nejezdí. No tak to teda jako... Teď přece nemůžu týden jezdit a hledat autobus. No tamhle by mohl být někde, on by mohl být někde za parkovně. Ale asi ne. GTA, už jsem dlouho nesebral, tak si ho jdu sebrat. Doufám, že tam vylezu, tudy. Mám 85 tisíc. 2 až 4 životy, 2 násobič. A nic. Tak já nevím, k čemu to je. Kdyby ten někde autobus byl, tak mi frnkne. Vlez do toho a jedu. Taky něco zaparkovanýho. Zadní zubičejný auta. Třeba nějaký...
z parkoviště, kam jsem to zase vlez, úplně omylem. Hele, jděte ho. Co to bude za frenzák? 40 lidí raketometem. Má malej rozptyl. Ale půjde, kdyby to bylo auta, to jo. Ale lidi... Trefím do hloučku a jestli to zabije dva na jednou, tak je to moc. Mě je takový složitý průjezdový věci. K ničemu. Autobus nemůžu najít. Není možný. Tak si tady aspoň projedu. Tam něco bylo žlutýho. Zase frenzák. Teď budu koukat po okolí a když tam skutečně pojede nějaký autobus, tak ho stejně neuvidím. Tam je něco žlutýho. Klíč? Já bych docela chtěl. Když se tam tak asi můžu dostat. Podíváme se, jestli tam nějak dostanu. No, tudy si ne, bo jo. Asi ne. No teď mě to úplně zabilo mise. Podívám se sem, tady už jsem byl. Tam nechci. Je to jaderná elektrárna, ne? Nebo co? Možná. Co to je? Vorezlí celý tamhle tank. Zrovna nepotřebuju teďka. Aj, jsou zlí. Kdo to tady je? Zajbacáci, jo, cože? Tohle vypadalo jako nějaký autobus. To nejsou přece zajbaců. Co to je? Lez do toho. Dělej pro boha. Kdo toho nejde vlíst? Kam jsem to vlez? Kam jsem se to dostal? Tak já místo autobusu najdu něco mnohem lepšího, oni to nechtějí. A kde to sem? Tady nechci bejt. Moc nebezpečný. Že bych se podíval sem. Tady je GTA. Bych se prošel později. Vypadá to tady bezpečně, nikdo tady není. Ale vede to někam jinam. Ale něco tam bude. Tedium, to je domov. No. A počkat, tam bych mohl spadnout, ale mohl bych spadnout spíš sem. Tak to bude bezpečnější. A někam to povede. Ještě to někam vede. Zase tedium, teď jsem na střeše. Počkat, tam se mi nechce padat a tam se mi taky nechce padat. Tady to někam vede. A minimálně GTA tam bude určitě. Já to dojdu tam, kam jsem chtěl, ku podivu. Ale do klíče dojdu. Dobrý. Jo. Ještě potřebuji na ulici se dostat. Asi nebude tak složitý. No, jsem tady. No, dobrý. Takže mám klíč, ale autobus furt nemám. Že? Ty auta si tady jezdí jakoby nic a přitom to tady vypadá dost nebezpečně. Jdu pryč. Já jsem asi skončil, protože autobus najít z ničeho nic, někde, náhodou, to je skoro bych řekl nemožný. Změníme auto, že mi to nehořelo. Něco pomalejšího.
Nemají ho ty rusáci někde zaparkovaný, ale to by mi řekli snad, ne? Asi nějaký kostel. To vemu doprava trošku k ním, abych... aspoň neriskoval, že mě bude furt někdo zabíjet. Dobrý. Nebudu zabíjet plodové, tady to nejde. Takový provoz velký tady je. Prosím, vyčarujte. No, jenže teďka mi tady někdo vyčaruje autobus a já stejně si ho nebudu moc vzít. Už mě sledujou poldové. Polda. Jednou jsem zajel, nebo jak to dopadlo. No, prostě umřel. Se stává ve službě. Dívám se zase nahoru. Tady rusáci nemají nějaký autobusy zaparkovaný. Hot dog. Nebude vám stačit hot dog? Ono nebude, no. Jak jsem si to myslel. Jsou náročný. Speciální auto, ale autobus ne. Tady nahoře jsem ještě nebyl. Tady hodně autobus nebude. Ani nepojedu, tam už je konec. Jsem zase v pravdě. Budu brzo na pravdě boží. Taky nikam nevede. No. No. Jak já vůbec já ani nemůžu zrušit tu misi. Trošku nedomyšlený bych řekl. To řekne ukradní autobus, který nikde není. Misi nemůžu zrušit. Máme něco elektrického. No a co já budu dělat? Tady evidentně má končit nějaká mise. Tady je speciální trak. Podívám se nahoru. No tady zase tohle speciální, co to je? Hej, oni mi čapli auto. Vy jste mi ukradli auto. Počkej, když z něj zase uděláte tady prachy, že jo? Nechci prachy. Tam asi vyjedou. Životnost tady vyjela. Ale tu teda nevím, jak si mám vzít. Tu si jen tak nevemu. Tam jsem ještě chápal, jak to mám přeskákat, ale tady. Jo, už to chápu, už to vidím. Ale životnost nechci, to bych chtěl radši ty prachy. Takže to není jenom u mise, to můžu dělat i teď, jo. Takže kdybych tam teďka vyjel. Hodil, on to mi dá nějaký malý prachy asi. Ale kdybych měl velký násobič, tak by to dávalo třeba velký. No co je tohleto? Nějaký vagon? Nebo co? No a teď mi sebrali auto ještě ke všemu. On to vede dál? Doky. Hromada lidí, to je hezký. Ale nic. Na konci, kdyby byl autobus třeba, tak to by mi pomohlo. Ještě jsem se chtěl podívat nahoru, jenže tohle furt nikam vede. Co je? Vypadá, že tady zabíjí toho zloděje. Už ho tady asi zabili. Má červený tričko. Polda. Ale moje auto. Tady jsem ještě nebyl. To vypadá zajímavě. Doufám, že tady je všude zábradlí, abych neskončil ve vodě. Ale zbraň. To jsou zase nějaký jeřáby. Tady nebude nic. Tady je skokánek, který vede někam. No to teď zkoušet nebudu, ale až budu chtít zkusit něco, tak vím kde.
Ale tomu jeřábu chci dodat ještě tady nějaký auto, třeba mi za to dá normálně prachy, jenomže ho potopí. Tohle radši si... neber si to. Policajti. Já když s tím popojedu, tak mi to hned bouchne pod rukama určitě. A to chci jenom uklidit. Všichni odjeli, dobře, tyhle si... Já jsem šel pryč, ne, vy parchanti, nechte mě. Hele, ruský auto, mafiánský. Ale nebylo chytrý. Já jsem měl na plnej plyn a on... Já žiju! Aj. Tím jsem to zachránil ještě. Třeba rychle něco ukrást. Budu daleko od nich. A když tam je nový polda. Tohle je jako hezký auto, a to bych nestihl. Já ho nechci zabíjet. Do prčic. Slepá chodba. Nechtěl jsem tě zabít, ale budu muset. Nevím, jestli tady mám počkat, nebo zkusím ukrást auto rychle a zdrhnout někam. Tak, nebo zdrhnout, já jsem to chtěl k tomu jeřábu dát. Tady. Nebo tam. Ježíš, zase tady ty autobusy všude, který nechci. Holda. Raketomet nebo co, tady jsem nebyl, já nevím, kde to je, tady už to bude. Tak. Uvidíme, jestli to čapne. On to nechce. To bude asi na nějakou misi tady. A nebo bych... Nebo bych si mohl skočit. No, už mi tam bouchlo to auto, i na neutrál to chcíplo. Jsem s tím nemusel jezdit. No já opravdu nevím, co teďka mám dělat. Já nemám co dělat. Takže autobus nikde nenajdu. Takže nevím. Vystupte, prosím vás. Musím to vzít ještě tady doprava. Doufám, že mi to tam neřeklo. Zahni tady za ten první roh a tam je autobus. Já ho hledám po celý mapě. Je, tam jsou hezký bedny, tam chci. To ruský auto si vemu. S tím jsem ještě nejel. Tak se tady trošku projdu. Vlaky. To je zase nějaký lisovadlo. Tady je pás, který jede ale tam. No, tak to nic. Tady je nějaký chození, to taky nic. No, tak nevím, jestli něco vůbec tady. No, projedu se aspoň tímhle. No, to už jede líp. Hned od pohledu. Když tam taky snad těch kryšňáků. No, nebo kytinářů. Zase speciální auto. Přece nemůžu najít autobus nikdy. Jsou vlaky. Tak už jsem asi byl, ne? Tak už jsem jednou bloudil. Tak nahoru nejedu. No, tady jsem už určitě jel, to si pamatuju. Tady je zase nemocnice. Proč tady není zastávka autobusu? A nepřijede třeba autobus, když já si stoupnu na zastávku autobusu? To by ještě mohlo jít, to mě tak jenom napadlo, že jsem to tam viděl nakreslený, ty zastávky. Nebyl
dobrý tohle. Se nedá projet. Úzký uličky, zastavte, vystupte, nazdar. Tak jdu hledat aspoň zastávku. Vždycky na zemi je nakreslená zastávka. Tamhle. Kde po mně jde zrovna pol, dá do prčic. Se schovám, počkám, až zmizí a pak tady budu čekat na autobus. Není nikde pol dál, on se maskuje občas. Jo, je tady ulice, tam nechci. Tak co je, ty poldo? Padej pryč. Já tady potřebuji čekat na autobus. Polda. Dobrý. A zmizel. To byl ten, co mě asi viděl. Tak, konečně můžu jít na autobus. Tak, tady si stoupnu. A budu tady čekat a on přijede, ne? Opravdu, že jo? Tak to jsem nečekal. Co ti trvalo tak dlouho? Hledal jsem zastávku. Nezajímá mě, kde to, odkud to maso seženeš. Najdíš si zastávku a naber nějaký pasažéry. Řeknu ti, kdy už jich bude dost. Ale už tam čekaj. Tak to jsem opravdu, od začátku jsem si všímal, že jsou tam nakreslené zastávky, ale že to opravdu bude fungovat, že tam přijdu a přijde autobus. A nebo to byla úplná náhoda, jo. To asi ne, ale to bych teda neřekl. Nalejzaj, dobrý. Gangstři nejdou. Co? Oblíží mi autobus? On tam nalez. Ne, nastupujte, nastupujte, budeme dělat párky. Ještě jo. Všichni koukají. Ty auta. Jak to, že nehraje nic? To nemají rádio, tyhle autobusy, nebo co? A už to stačí. Tak jedem. Plný, autobus je plný jídla. Můj muži čekají na, v té továrně na zpracování masa. To mi nehraje rádio, sakra. To jsem zvyklý. Ježpoldové. Já nic. Já vezu maso, živý. No, teďka tam musím někam, když tady zase v tom Rusku. To bude hrozný. Pravda. Za chvíli budou na pravdě boží. Jedu blbě. To je úplně jiný kontinent. Mně to nevidí, že jsem větší, sakra. Lublianka, tady. Tady. Tohle asi to. To vypadá jako cesta k nějaký tý továrně. Tím jsem byl milionkrát. Poldové to do mě narvali málem. Dobrá práce. Podívej se, jak to funguje. Dohlídni na to ze zora. Dobře. Podívám se, jestli to dělají dobře. Nějaký řvaní tam je, ale že bych na to dohlíd úplně. Jo, tady, tady, tudy. Zůstaň tady. Potřebujeme se ujistit, že budou zpracovaní pasažéřové. No, to jsem si vyzkoušel taky na vlastní kůži tohleto. Co se to děje? Co to bylo za zvuk? Wow. Zkoušej utíct. Zastřel je. Nejdřív stavím mu GTAčko. Pak jdu zastřelit teda. Hot dog je plnej. Mám to odvíst někomu na večeři. No takže mám je zabíjet nebo co? Oni si s tím poradili přece sami, tak...
Ještě někdo zve furt? Já radši jedu. Oni. Pane policajte, no, nás dár, blbče. Jedu pryč. Ježišmarja, nejedu. Já to tak nemyslel, vůbec za mnou nejezděte. Tady jsou otevřené dveře, nebude tam nějaký bonus, já se tam podívám. Nebude, dobře. No, už tady vyčistili zatím celou ulici, takže můžu konečně jet. Jeď, prosím tě. Nešlapej na tu brzdu, on ti to někdo ukradne. No jasně, on mu to ukrad. Ona teď aspoň umí trošku na to šlápnout, no. Ten nebrzdí. Tak, můžu konečně odvíst maso. A potom, až budu mít po práci, tak si rovnou zase stoupnu na zastávku, jestli přijede autobus. A teď mi připadá, že jsem to už někde v nějaký hře zkoušel, asi v GTAčku 1, nebo jestli to tam bylo. Ale nevím, jestli to fungovalo. Co tam dělal? Jsem tady, seniora, jsem skoro doma, můžu si to uložit. Job complete! Tak, pomoh si nakrmit hladovějící kovsky žaludky. A dostanu 40 litrů. No, to je sice dobrý, ale oni mě nějak nemají rádi. Člověk tady maká, jako blázen. A zelený telefon, jo. No, to je vděk teda tohleto. On mě chce okrást. Ty porchan, to nemám. Nemám peníze! Policajti, nemůžu tě zabít. Teď, parchanté jeden. No a jde po mě polda, ježišmara, kde se tady vzal? Autobus. Milion autobusů najednou tady bude. Proč jdou všichni po mně? Vždyť já jsem tady byl nevinně, já jsem se jenom bránil. Krát mi prachy. No, tak když vy nic neděláte, tak jsem si musel poradit sám. Zepolda. Co to je za policejní stát tohleto? No, tak jsem si chtěl stoupnout na zastávku jako ctihodnej občan a musím jít zase k rusákům pro nějaký kšeft. No a za to můžou policajti. Já bych tam normálně nejel, abych si šel jezdit autobusem. No, jsem neviděl, kam to vede. Ale policajti už jsou v pohodě, dobrý. Tak teď najít ještě zastávku a chci si ověřit můj teorii, že když si stoupnu na zastávku, že přijede autobus. To by dávalo smysl aspoň, že nemusím tady takhle úplně nesmyslně hledat náhodný autobus, jo. Kdyby přijel vždycky, když si někam stoupnu, tak je jasný, že mi ho neukážou. Jako šipko, kde je? Jsem tady nebo ještě tady nejsem? Jsem tady. No to je, tohle už jsem taky dělal. Z EZ-ko si mám vzít auto a vybalancovat je. Jo, to jsem říkal, že jim vybalancuju držky a oni je vybalancovali mě? Nebo je? Jí? Držku mi vybalancovali. A tam se staly nějaký problémy, že jo. Na to jsem nemohl. Jestli tenhle ten vysavač hlasitej. Tedium. Tady to radši tudy. Kolik mám peněz? 170 tisíc. Neměl bych si to už uložit. Násobič krát 3. No, myslím, že ještě v pohodě. Čekám, mi to ukazuje tam. To je nějaký vězení, ne?
Rychle pryč, rychle pryč. Jak se to seklo? Aha, ona je tady díra. To jsem si vůbec nevšiml. Radši do toho už nepolezu, bylo to nějaký divně zaseklý. Policejní auto. Teď, když ho nepotřebuju. Počkat. Mám jít jinam. Je tamhle to Z-ko, aha. Životnost se mi hodí, zrovna. No, tak tohle to jsem si... Jenže oni mě pošlou, kam mě to pošlou s tím Z-kem? Polda. Tak nějakým nepřátelům, do Zajbaců určitě, že jo? Si mě pošlou k Zajbacákům. Asi ne, když je to Zajbaců. Budu chtít, abych s tím dělal nějaký nekalý věci. Jo, to je ten dealer, který jsem přejel. Že ten bude u Zajbaců asi. Uvidíme. Minule byl a od té doby jsou na mě naštvaný. Já bych si to měl u nich vyžehlit nějak. Musím si to ověřit v praxi, nemůžu tady zkoušet nějaký domněnky. Jo, červený tričko. Pod mě jdou, už jsem si to ověřil, dobře. Tak a koho teďka musím zmasit, aby Zajbaců mě měli rádi, doufám, že... Asi Rusáky, co? Nebo ne? Já nevím. No, někoho musím zmasit, tak... Rusáci mě mají zrovna rádi docela. Květináři nemají pro mě kšefty, takže já jdu zmasit květináře. Vidíme, jestli to pomůže. Už jsou oni. Ne, to vypadá jako, že byl Rusáci spíš. Ne, budou to oni. Ne, nepoznám. No, tohle bude květinář. Si zajdu takhle do vnitrozemí trošku. Oni tady nejsou. Tady jsou víc. Tam jsou dvojí poldové, vůbec si to nezajímá. Zajbaců, jo, už mě mají víc rádi, dobrý. No, jenže gangstři chodí tady po hlavní silnici a tam jezdí policajti. Tady gangster. Gangstra nevidím, nebo je nepoznám. Musím na hlavní ulici, tady je. Třeba ještě, aby se to jednou hlo, tak teď je to ono. Můžu vesele pokračovat. Zajímacu neutrál, takže můžu k ním. Policajti to tady nějak ignorovali docela. Už tady po mně nebude někdo šít. Uf. Ale těch policajtů je tady nějak hrozně moc. Nevím, jestli je to náhoda nebo úmysl. To nevadí, já si je zavolám sám. Kde je ten dealer zase? Doufám, že ho nerozjedu. Vystupte. Tady. Ty blbče. Jde po mně půlda, on tam stojí jak vůl. Polda další. Všude samej Polda. Jsem chtěl skočit dolů, tady to nejde ani. No tak tě zajedu, když jsi takový netrpělivý. Nebo vlastně trpělivý, když jdeš furt po mně.
děláte? Poldové se zbláznili, že jsem na ně zatroubil. Nebo že nastoupil tenhle ten těmě, jo, to nesmí, nebo co? Mám nastoupit další? Co to mělo znamenat? Ke mně nesmějí nastupovat, to je protizákonný, nebo co? Že ke mně nesmějí nastupovat lidi? To jsem teda nepochopil, co úplně zcvokli, když to viděli. Musím zbavit. Jeden tady machruje. Tak si dostaneš k tomu autu, jak budu dám v tahu. Ježiši, někoho jsem přejel, to byl asi Polda. Proč jsem se vracel stejnou cestou? No tak teďka je to asi všechno váhy. Teď už mě nedej pokoj. Přebarvit se nemůžu. A ještě mi to hoří, no. Tak to je super. Kdybych se potřeboval někde přebarvit, a co pak já někde je lakovna? Jediná záchrana. Kovna byla akorát někde tam. Těch sluníčkářů. Vidíte, co způsobujete? Tolik smrtí. Tak já musím jít zase úplně někam na druhou stranu. Zjistit, jestli někde náhodou narazím na lakovnu. Což se asi jen tak nestane. Pak se již tak vrátit. Hoří mi auto, ale. Nevím, proč se ten Polda úplně svoknul. Ho nechápu. Jsem jenom zatroubil. Přesednout. To už nepřesednu. Hleda, že bych našel lakovnu. Asi jen tak nestane. Kde tady někde bejvolná tady je? Stal zázrak. Aspoň o jedný lakovně tuším, kde je. No, 5 litrů mě to stálo. Násobič krát 3, co to je za lamárnu. Zase jo, ten Polda byl schovaný pod mostem, nebyl vůbec vidět, jenom jsem ho rozmaskl. Ani nevím, jestli to byl Polda, ale asi jo, kdo jiný by tam chodil, že jo. Tam normální člověk nevejde. Musím nastoupit do hořícího auta, který se tam ještě rozdmíchává na volnou běh. Kdo to zase tady, když po mně zase šijou? Ježišmarja, potřebuju zabít zase z ty sluníčkáře. To zloděj, to nevadí. Policajti všechno pohnuli. Nevím, kdo to byl, masknul hezky. Sluníčkář to asi nebyl. Peťula. Chtěl ještě udělat tuhle misi a uložit si to aspoň. Nějak pokračovat. Jsi gangster. Tak, zajbaců jsou hodný. Sluníčkáři už mě nenávidějí. Tohle to jsem musel udělat jednu popravu, abych mohl jít zase zpátky. Poldové, zase je tam vidím. Tady se možná mohl vylíst na střechu a něco se tam
porozlídnout, ale ne jsem uprostřed mise. No, tohle to nevím, teda to mě bouchne. I když mi nikdo nic neudělá, tak mě to bouchne. Předtím jsem na něj troubil tam zepředu, toho prvního. Ten idiot nešel. Kdyby šel, tak bylo všechno v pohodě. On se ještě nedá ovládat to všemu. Mají dalšího. To mi bouchne. To mě bohužel neopraví, no. Tady je opravná. Vlevo dole je opravná. Pěkně blbým výjezdem. Na to já umřu. Já nechci ztratit život. Nemůžu hrát rovnou znovu, že? Tady mám navíc někoho ještě přibrát. Takže to ještě není ani konec. Ještě jdu blbě asi. Kdybych přesednul do jiného auta. No, to je dobře, uvidím, co se stane tady. To je další. Teď. Že na mě čeká, dobrý. Další. Dalšího mám, no tak to už nejde, to už vůbec. Budu přemýšlet. Mám tím jet a riskovat, že umřu. Nebo... nebo je odprásknout. No to vybouchne i samo. Jo. To už je hodně zničený, to už nejde. Kdybych ještě teď to měl jenom někam dovíc, tak možná. Ale ne, to se nedá. A to odprásknu a nechci umřít. No, hned to zeblo. Zapomeň na posledních, na zbytek kšeftů. Pro teď. No, jasně. Takže Rusáci se naštvali, zajbacu. Počkej, Rusáci ještě můžou dělat zelený. Zajbacu může dělat taky zelený, ale ten už... Zajbacu ještě možná má. Ty květináři už nemají. Tamhle je to pruhovaný si vám. Tak, já zkusím jít za Rusákama ještě. Tohle je celkem v pohodě mise, ale... Tak jako když tam jsou šílení policajti, kteří se cvoknou úplně nesmyslně. Na tohle blba já troubím jak... Já nevím co, o nic. Tak co mám dělat pak? Takovým materiálem. Nechci k zajbacuáci, já nechci k zajbacuáku. Já tady je přepolišováno. Seniora. Takže ale už vím, že vpravo dole, tady, nebo vpravo prostě, je lakovna a vlevo dole je lakovna, když bude nejhůř. Pravda. Ljubljanka, to jedu asi blbě. Počkat, tady mi to ukazuje. Dolů jo, už jsem moc vysoko.
ano. Já zkusím objet. Co tudy? Stanu se tam tudy asi, jo. Tak jsem si stěžoval, že tady nemají ani silnici. Přijíždět úplně nemusím. Kdy to půjde? Oběd? Půjde. To těch lidí, to je strašný. Tak, konečně jsem tady. Snad něco tady bude k mání. Jo. Tak znova. Tentokrát opatrně dát bacha na ty poldy. Opatrně je nabrat. Nesmím nikoho přejet z gangstrů. Dvojí poldové za sebou, to je strašný. Se nedá udělat krok bez poldu. Jdu zase někudy, úplně já nevím kudy. Chtěl bych dodělat tuhle misi a uložit si to. Chci utratit 50 tisíc. Skákání mě baví. Jmenuje se policajt. Neotravuj, nečum na mě. Se mě otočil. Tak, teďka opatrně, protože tohle je hrozně živý auto. Zase dvoje policajti. Třetí. Abych si mohl ten zoom vyzoomovat víc, abych viděl dál, ale já nechci. To nechci takhle cheatovat. To je taková opatrná jízda tentokrát. Chvíli to opatrný bylo. Když se ho rozhodnu v oběd, tak se rozjede. Tak, jsem zase tady. Tentokrát už tady nebude vyvádět zase poldové. Já jim nevěřím. Vypadněte pryč. No. První fáze. Pořádku. Druhá fáze. Dobrý. Úzká ulička, nelíbí se mi, to ne. Připadá, že jedu blbě, tam nebylo něco zaparkovaného, ani jsem si nevšiml, jestli je to autobus nebo něco lepšího. Tudy ne. Tady nehraje nic? Oni nemají rádio. Zajbacáci. Moc často těma autama nejezdím, tak nevím. Jestli se mi zase něco nerozbilo. Čekaj, to jdu asi ještě chodbě, že jo? Ne, jo, těmhle se tam dá zajebat. Světlo. Ještě se dá jezdit tady po chodníku, to je nebo to chodník, anebo prostřední pruh, to je moje cesta. Luché ještě ke všemu. Ne? Nevidíš, že tady je nebezpečný auto a nemůžeš uhnout. Ne, musím ulíst pod kola. No, a teďka pokračuju tam, kde už jsem nebyl. Patrná jízda, na to nejsem zvyklý vůbec.
Kdo mě nemá rád? Ty kytkaři. Tam nejedu, to snad je dobrý. A zdá se, že už jsem tady. Nějak rychle se ta šipka ohejbá. Jo. Tak, mám všechny. Mám je odvíst. Na party. Bude asi výbušná party, jak to tak většinou vypadá. Co to říká? Přemýšlím, jak dlouho tyhle díleři, nevím co, se budou grillovat asi. Nebo půjdou plavat, jak jsem to tam zkoušel. Kdo ví, co s nima vyvedou? Tam ještě nějaká silnice, kam se nedostanu samozřejmě. Já bych mohl možná skočit přes ten skokánek, ale s plně naloženým autem těžko pozbíraných lidí to zkoušet nebudu. Já jsem to měl vůbec z jiné strany, vůbec jsem se neměl zajíždět. Zloděj, on mi to chce ještě ukrást, ne? Proto, jde po něčem jiným. He, ukradne tady rusáka, který mu se přel hlavu, když mě ho hodil pod kola. Lublianka zase. To víš, že to bude tady. Olda. Ježiš, já jsem na něj zatroubil, to jsem si dovolil moc. Doufám, že tam tudy dojedu, že to nebude ještě někde úplně jinde. Ne, je to ono. To. Myslím, že příště je použijeme na hot dogy a ušetříme si auto, motor. Tak konečně se ti daří, budeme spolupracovat dál, to je jistý. Prozatím tady máš 40 litrů. Tak se mi to líbí. Do budoucna budeme pracovat, ale teď mi nic nenabídne už. Jenom keci. Tohle vypadá hezky asi ven. Jsem jednou měl. Potom je bouchlo na volnoběh. Tak a teď bych si to chtěl uložit. Rusáci už nemají zelený kšefty. Kytičkáři nemají zelený kšefty, takže teď by měli jenom zajbacu podle mě. A já musím najít domov a ten jsem ještě od začátku, co jsem tady, nenašel, neviděl. Ale bylo to v tom Tedium. Tedium, hele, je tady Tedium. Kriméra tam nechci. To je tady. Super, takže mě ještě zavřou. Tedium. Tady ten barák vypadá jako nějaký kostel, to by mohlo být ono. Damage, ale tam není žádný vchod ze spoda. To není ono. To mohlo by to být někde poblíž. Třeba to bude jiný barák. Tady jsem v jiný ulici, to už není. To už jsem mimo teď. Zrovna zbraň, já se to nechci zdržovat. Poldové už po mně nejdou, takže už nemusím spěchat. Jsem blbě, to je blbá ulice. Až se dá pěšky někam přejít, to mě teďka nezajímá. Tedium, to mě zajímá. Jsem blbě. Policejní auto, to by mělo být u domova. A domov by měl být šikmo vlevo nahoře, podle mě. Nevím, jak jsem na to přišel, ale myslím si to. Tady.
asi ne. Tady jo, to je všude. To byl takový velký barák, tady už ne. Nějaký továrny, tohle není ono, nějaký sila. Co to tady je? To viděl. Selebza, že jo? O jo. Továrny, to je blbost. Já nenajdu domov. Tedy jo. Policie, pomoc, kde se tady najde... Ježíš, co zachraňuje životy. Tady jo, to je všude. To byla velká budova. Tady to je blbost, tady to nebude. Tohle ještě navíc do kopce, to je taky blbost. Podle mě to musí být doprava. Policajti nic neviděli. Seniora. Seniore, to je taky dobře. Seniora, nevím, jestli to bylo nad nebo pod. Ta cedule tam byla hezká, na vchodu. Lakovna, seniore. Seniora. Nějaký divný vchod. Vypadá to hezky, ale není to ono, sakra. Tady dole. Já jsem to hledat podle těch kolejí, kde vedou. Protože po těch se to dá nějak vystopovat. To myslím, už jsem blbě. Bajano, to je blbost. Seniora. Co tohleto? Tady najdu samý schovky, ale to, co potřebuju, to ne. Ještě pěkný. Double damage. Plná blbost. Takže velký ukládací barák. Tady je zase, teď všechny baráky vypadají stejně, no, ještě mi to bouchne. Nic se nedá dostat tady do toho. Do toho druhého se asi taky nedá dostat. Já to prostě nenajdu. Pilule. To ani nechci. Ale tak si ji vemu, když už jsem ji našel. Nesmrtelnost. Radši skákat dolů nebudu, nebo ještě nahoru. Ta nesmrtelnost na skákání nebude fungovat, jestli vůbec tam bude skočit. Centrální seniorana. Já nenajdu domov. Do prčic. Co mám dělat? Jsem byl už stokrát, jo? Jsem to stokrát vyžral. Ona jde po mě. Konec mapy. To ani neukazuje, kde jsem, sakra. Jsem furt v seniore, nebo co? Tady, už jsem to našel.
Jsem doma. Jsem doma. Jak to tady najdu? Musím si to zapamatovat. Nevím zatím, jak si to zapamatovat. Rychle tam vlítnu. Oh, haleluja, našel jsem safe. No takže pokračovat budu příště. Jenže nikdo mě nemá rád. Zbývají asi zajbatsu. Ty by mohli mít nějaký jeden telefon aspoň. Jinak budu muset někoho vyvraždit, zřejmě tamhle ty kytičkáře, protože už jsou naštvaný trochu, tak ať to mají pořádně. A jít na žlutý telefony, no a mám 250 tisíc, to je do 3 milionů ještě daleko. To bude ještě práce. Tak příště. No.